Nejsledovanější, nejprestižnější, nejslavnější, to je fotbalové derby mezi Sláví a Spartou. Zítra se oba rivalové střetnou v rámci 22. kola Gambrinus ligy v Edenu. Slávisté posledních 5 vzájemných zápasů prohráli a Spartě dokázali vstřelit jenom jeden gól. Fanoušci Slávie po odchodu trenéra Františka Straky mluví o lepší atmosféře, ale po lepších výsledcích ani vidu, ani slechu. Pravda je ta, že trenér opravdu může vymýšlet, co chce, ale když potom na tom hřišti ty hráči to nesplní, tak to není nic platný. Co Slávii trápí, střelci? Není žádný. O tom svědčí tato tristní bilance. Nad golovou produkcí sešívaných se v Edenu stáhla černá mračna. Na jaře 2 a celkem 17 gólů. To jsou nejhorší čísla v historii samostatné české ligy. Nesmí se za ně schovávat, no. Prostě je to o naší kvalitě a o tom být hladový po tom gólu. Ve větší pohodě se nachází Sparta, která poslední 2 zápasy vyhrála, a to díky mladým tvářím. Ladislav Krejčí góly připravuje, Tomáš Přikryl je zasedává. Já myslím, že ti lídři jsou pořádaní, myslím si, že bychom my mladí to měli nějak vyjít, ale samozřejmě teď se nám povedly nějaké zápasy. Těší nás to. Máme radost, že hrajeme s klukama, s mladýma základu a každý zápas si užíváme. Tak zatím to musíme zaklepat, zatím se daří a rozhodou zápasy, což je pro nás důležitý, a doufám, že si tu formu vydrží co nejdéle, když samozřejmě těch mladších hráčů je to těžký, protože ta forma je kolikrát kolísavá. Rozhodne dravé spartanské mládí, vyhraje Sparta 6. ligové derby v řadě, nebo se fanoušci Slávie konečně dočkají. Otázek je hodně, odpověď jedna, v sobotu na 4. V pondělí vám pak Česká televize nabídne utkání Plzeň České Budějovice.